běžte kousek za mě. Klid. Jirčo, klid. Hodná holčička. Půjdem na to, Jirinko. Jo. Jasně. Vidíš ho tam. Ano, tam je. Dobře. Ano. Jasný. No, to... Jasně, zkusíme to, co to s náma udělá. Tak, Jiruška, půjdeme na to. Ano, půjdeme, jasně. Vidíš to. Iri. Stopa. Stopa. Pracujem. Ladná holka, pracujem. Super. Super, kočička. A štěkáme. A štěkáme. Štěkej. Ano. Kde pak je? Ano. Ašťa, dobře. Super. Poďanem, ano. Super, holka. Super. Jo. Ale... Ona jak je zahlcená, víš, vždycky. Ano, super, dobře to bylo, holka. Ano, paráda. Už si s tebou hrát nebude. Jiri, pojď. A je dobře, holka. To je holka. Teda byste mě dali. Dobrý, super. Jo, jasný. Opravila se, no. Dobrý to bylo, super. A zvedne hlavu a jasný, no. Jirinka, pojď, Jarin. Pojď, ty kačo. Jo. Však to. Tak, dobře, ano. Jo, no. Jo.
Tady chodí srnci, bažanti, lišky tady máme. Dívej, no. Tady jsou... Jo. Tady jsou útočící bažanti, víš? Tady to jako jdeš tou trávou a najednou to před tebou zlítne, víš? Takže to... Ano, přesně tak. A nebo když tady v noci spím, tak zrovna je období říje, rozumíš, tak tady štěkají srnci jak zběsilci. No, ano, výborně, tak pošlem sem nějaký psa teda teď. To bude šrumec. Jiruška, pojď. Slečno. Neboj se, balonek ti nevezmu, ten je tvůj. Super, super, super. Nevím, jestli jsem to vymačkl. Mrkni na to. Něco tam píplo, tak je možné, že jsem to vymačkl. Ještě